Piráti porazili ve 38. kole Tip Sport Extraligy tým Aukroberani Zlín 2-0. O krátké zhodnocení zápasu poprosím nejprve hostujícího trenéra Roberta Svobodu. Hodnocení je úplně jednoduchý, jako bez gólu. Nemůžeme vyhrát, hrozně se nadřem na gól v posledních zápasech. A jeden gól jsme vyhráli v Třinci, na jeden gól jsme prohráli v Olomouci. Strašně se na to nadřem a nejsme úspěšní ani v přesilovkách. A dneska jsme jich měli dost a mrzí nás to, protože si myslím, že jsme tady mohli bodovat. Jako určitě na to bylo, ale bez gólu je to bez šancí. No. Okal asi nějaká naraženina, se tam srazil s někým, takže nemohl už pokračovat ve hře, bohužel. No. Děkuji a nyní domácí trenér Vladimír Růžička. No, já si myslím, že to bylo hodně vyrovnaný zápas, vyrovnaný na jeden gól. A vlastně mohl kdokoliv vyhrát, jak mohl vyhrát s ním, jsme vyhráli. Nakonec jsme byli šťastnějšími, ale jsme v závěru do prázdné brány, takže jsme rádi, že máme 3 body, protože po dlouhé době jsme vyhráli za 3 body a musel se připravit za nejlepší zápasy, protože víme, že těch pár kol do konce, tak už se rozhoduje a bojujeme o 10.